Martin, ty jsi rodilej Mostečák, v podstatě teď jsme v Severce, kde se za chvilku bude vysílat nejoblíbenější současný seriál Most. Budeme teď degustovat, protože se tady vaří do dvou a na večerní vysílání zrovna moc pochutin tady není. Máme tady brambůrky a tyčinky. Jestli teda je vidět, ta cena je krásná, jako na Václaváku bys tady za to dal 150, tady na, nebo na Staromáku, tady to dáš prostě 4x, 3x míň, s tím, že mě je 42 let, takže klidně dám 2 koruny dýško za každý rok. A já bych teda chtěl... Jsme u těch brambůrků. Jsou to standardní brambůrky, hospodský brambůrky. To jsou brambory Egypta, dovezený přímo od faraonů. A u té degustace je vždycky dobrý se podívat na, jako u vína, na barvu. Jo, takže barva je žlutá, jako správně, není zelená nebo černá. A tady to nepřehnali z voleje. S tím, že potom je dobrý ochutnat to nejdřív čuchem. Cítím sůl. Cítím hodně soli. Jako když prostě koupíte matro na tom na Václaváku, taky samá sůl. Takže pomoc. Takže jdeme na to. Potom test. Jako já bych tam dal trochu víc česneku, ale oni jsou solený. S tím, že tohle to je jako nemoc, jako závislost. Začneš jedním a neskončíš. Řekl bych, že z 10 8 bodů. A to jenom proto... Říkáš, k sledování seriálu Most vhodná volba? Já bych řekl, že ideální. A teďko přijdeme k těm ženským věcem. A to jsou tyčinky. S tím, že tyčinky jsou dlouhý. Jako, když máte prostě Jamala, jestli znáte, nebo koukáte na pornofilmy, tak vlastně Jamal je něco takového, to tak označuje. My kluci teda na Jamali nekoukáme, ale holky si taky vždycky vytáhnou jednoho Jamala. Já ho teda předvedu, jak se vytahuje lehce malíček jako kafe. A když se na to podíváte, tak já odkousnu jakoby můj rozměr. Jakou mají chuť, Martine, takovýhle tyčinky? Jako pífek. Můžete se pít. V případě, když dáte spojení, promiňte, když dáte double, tak doporučuji první bramburky. Zaslenit se, zapískovat se a zapít to. Jo, takhle. Tohle to pivo je samozřejmě dovezený z Belgie. Dělali ho mniši v tamním klášteře tisíce let. A nakonec to prostě přijítil jsem. Promiňte mi to. Ale v každém případě... V podstatě, když by si se měl rozhodnout mezi tyčinkama a bramburkama, já vím, že to je těžká volba, ale dneska to tady víc neseženeme. Ty tyčinky, tak bych řekl, ty tyčinky jsou ze Sapy. A bramburky jsou aspoň z Moravy. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky. We'll be right back.